Dobrý večer! Dobrý večer, vítejte na divadle! Lidský charakter. Téma ne zcela jednoduché, ne zcela jednoznačné. Ano, existují stohy knih, které byly napsány, které se píší a budou psát. Přesto se nebojíme to téma otevřít. Chce to prostě odvahu a ta nám nechybí. 3, 4. Krásné šaty. Byl jsem v hospodě
příbytku? Já se domnívám, že jeho Zuzka tady bude již brzy. A ta ho nejsnadněji na nohy postaví. No, pane Hostinský, jsem vás prosila, zakazovala, abyste tomu mému Jurovi žádný druh nenaléval. Ticho, ticho! Ne tak zhurta! Já ne tak zhurta! Ještě hrubší na tebe, ty solotožrala! Počkej, až ti povím, co se mi přihodí, se tak na mě nezlobná, ženuško. A poslyš, jaká se na mě stane proměna. Já jen jsem byl, od dnešního dne nebudu. A to dozajista zkusím včera, kdy jsem trochu popity byl. Usnutím vám, to je mi divná věc, na kterou kdybych století byl, nezapomenu. Že nevím, bylo by to v těle, nebo ve snu, do horoucího pekla jsem se odsnul. O pomoc, Zuzličko! Smeho se mi vysmáli. Snutí pak, jsem se ocitnul do takové světnice, krásné světnice, která nevyslovitelně fakt krásná byla. Tam jsem se v lůžku spící našel. Tam se také konala ta nejlíbeznější muzika a zpěv. Sloužící mi různé jablíčka a pochutiny, jídlu donášeli, říkají z mě, že jsou z rozkošného ráje. Dobře máš, Zuzličko, dobře. Já, jak jsem slíbil, na sebe jinou proměnu vzíti, tak si také zůstat živ být. A abys nemyslela, že má slova byla vymyšlená věc, toďhle, na svědectví jsem ti přinesl rajské jablíčko. To jablíčko, které jsem ti donesl, to mi bylo věnováno od takových krásných rajských panen. Božinku, to byla nádhera.